A rádi bychom na pódium přivítali náš krstný otec po slovensky, že kmotr. Není nikdo jiný než Šindy. Takže přijítejte Šindyho. Kdo ho ještě neznáte, tak si ho zapamatujte. Zapovinnost takovou velmi zodpovědnou věc vymyslel pár slov. Takže uvidíme, jak se s tím poradil. A předávám mu tímto slovo. Dobrý večer, Vestoli. Já se obávám, že tady tomuhle... Obávám se, že tady tomuhle zdatnému babiči asi nebudu dobrým konkurentem, takže asi to zkrátím na to nejnutnější. Když jsem byl osloven pustit tady tohle nové CDčko, přemýšlel jsem, co s tím provedet. Bylo mi zatrhnuto rozsekat to sekerou. Bylo mi taky zatrhnuto podpálit, takže to tady asi něčím polejeme. Měl bych si dávat pozor, protože s tímhle speciálním CDčkem, které existuje pouze jedno na světě, jsou vyšší zájmy. Takže to se asi čas dozvíte, nebo posledce dozvíte. Takže tímto okamžikem katolická církev rozseká. Nekažte nám plány. Rozsekáme to třeba někdy příště, ale dneska ještě ne. Každopádně. Zabrá nám to vlastně 6 let, ne 5, jak se píše, ale 6. A bylo to asi dítě, které provázeli nejobtížnější porodní bolesti. Tak, děkuji. Takže katolická církev by to řekla jinak, ale tímto je oficiálně na světě. Lidi, kteří nás podpořili v naší snaze. Tak, prosím vás, jenom ohledně tour. CDčko jsme pokřtili, to ještě potom budeme další věci s tím dělali. Ale tohleto Metal Shop tour, které jsme pro vás udělali, by se samozřejmě neudělalo, kdyby nebyli určitě lidé, kteří nám pomohli. Takže chtěl bych přivítat Romana z Metal Shopu, kdyby k nám přišel, protože tenhle ten člověk má obrovskou zásluhu, že tohleto tu proběhlo. Dále bych chtěl přivítat Martina z realitní kanceláře Sting, který má další obrovskou zásluhu, že jsme tady. Dále Richard z Moto Every, který nám půjčil dodávky, úžasný člověk, taky děkujem, kdyby tady k nám přišel. Náš skvělý fanoušek Mašlanka, bez kterého by nebyly plakáty, aby byste nevěděli, že tady jsme. Kdo tam ještě byl? Dalibor z Crystal Production, taky obrovská snaha. Taky moc krát děkujem, kdyby se taky dostavil. A kdo dál? Bylo toho dost. Napadá vás někdo ještě? Na ty, které jsem zapomněl, tak se mi nezlobte, protože... Na ty, které jsem zapomněl, přijďte zde. To bylo nejlepší. A děkujeme Black Dragons MC!
klíče, na náš personál, na všechny, kdo nám podporovali a hlavně na vás, protože bez vás by to bylo špatný. Takže děkujem tady všem, že jste přišli. A ještě na Krastinu s Forgotnou, na Frňasa, na kapelu Forgotten a na kapelu Avrisis. Děkujem. Tady Pavel Vysrubkovi, to je ten fotograf, kdybyste nenajdete lepšího. Pavel Zuber, nejlepší fotograf. A kdybych měl vyjmenovat všech 100 kamarádů, které tady dneska mám, díky níž jsem stále zde a jsme tady stále zde, tak bychom to nedopočítali dneska, už bychom dneska si nezahrali, protože jestli o tom víte, tak ještě dneska bude Creed Hell. A tímto vám děkujeme za pozornost ještě při dalších slonzína. Děkujeme vám! Kde jsi zapomenal? Maku se! Maku, kde jsi? Maku! Maku, Jarek Teufel! Jarek Teufel, Maku! Nejsou tam je! Tam je Jarek! Jarek Teufel! Jarek Teufel, tři desky má svědomí naše. Michal, první úvajník. Míčák. Ježiš, kdybych to byl jmenovat. Takže pro vás všechny. Jmenuje se to Nine. A to Nine nikoli in Deutsch. Tak, dobré. Ale in English. Čili 9. Jedna z posledních příležitostí užít si taneční kroky ve známém rytmu.